Já tedy opravdu navážu na kolegyni Lenku Smetanovou a my se podíváme už na ty technologie, kterými můžeme léčiva a produkty osobní péče z odpadní vody odstranit. Jak už bylo řečeno, konvenční čistírna na odpadních vod v určité míře tyto látky eliminuje, ale tato eliminace není dostatečná a je neúplná. V této prezentaci se zaměříme na pokročilé technologie, které lze využít za technologickou linkou čistírny odpadních vod, tedy v momentu, kdy za normálních okolností je tato voda už vypouštěna do recipientu, do vodního toku nějakého. A my tyto látky můžeme dále dočistit dva, dvěma směry technologií. Prvními směry jsou pokročilé oxidační procesy a druhým směrem jsou atorční procesy. Nejprve začněme těmi pokročilými oxidačními procesy. To jsou technologie, které používají volné radikály k destrukci organických sloučenin. Jejich cílem je přeměna organických látek, těch složitých, jako jsou léčiva, Ideálně na jednoduché anorganické sloučeniny, v ideálním případě je to oxid uhličitý nebo voda. Nebo alespoň na biologicky rozložitelné a méně toxičtější sloučeniny. Jejich výhodou je, že mohou probíhat za běžných teplot a tlaků. A většina pokročilých oxidačních procesů je založena na principu geneze hydroxylových radikálů hydroxilových radikálů proto, protože mají velké výhody. Patří k nejsilnějším oxidantům, protože mají vysoký oxidačně redukční potenciál. Nejsou selektivní, takže jsou vhodné i na složité matrice, jakými jsou odpadní vody. A lze je snadno vyrobit. Klíčovým aspektem k účinnosti pokročilých oxidačních procesů je koncentrační poměr mezi těmito hydroxylovými radikálami a látkami, které mají být odstraněny. Hydroxylové radikály můžeme vyrobit různými metodami, můžeme je vyrobit chemicky, fotochemicky, elektrochemicky nebo například ultrazvukem. Tyto metody se dají ještě kombinovat, aby se zvýšila účinnost tvorby těch hydroxilových radikálů a tedy i účinnost eliminace těch léčiv. Častou kombinací je využití ozonu s UV zářením anebo využití peroxidu vodíku s UV zářením. Můžeme využívat také různé katalyzátory, nejčastěji oxytitaničitý který je stabilní a levnou látkou. A v, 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 nyní se výzkumy zabývají, jak v, můžeme snížit náklady za energie, protože tyto procesy jsou obecně velmi energeticky náročné a nabízí se možnost využití obnovitelných zdrojů, především sluneční energie. E, ještě na obrázku je shrnutí, jak tedy oxidační, pokročilé oxidační procesy fungují, že na začátku máme nějakou složitou organickou látku, například léčivo, kterou podrobíme těmto procesům, dojde k oxidaci, nejlépe tedy na oxid uhličitý a vodu, nebo alespoň na méně toxické a více biologicky rozložitelné sloučeniny. My si tady představíme blíže dva typy pokročilých oxidačních procesů, a to fentonovou oxidaci a ozonizaci. Protože tyto dvě metody jsou hojně zkoumány historicky už i a jsou vhodné na i odstranění právě těch složitých matric, jako je odpadní voda, a také je lze z toho laboratorního měřítka zvětšit do toho provozního. Takže při fentonově reakci mezi sebou reagují jonty dvojmocného železa s peroxidem vodíku za vzniku hydroxilových radikálů. Jejich výhodou tedy lze, je, že jim lze čistit hodně i málo znečištěné odpadní vody. Negativám je však tvor bakalu toho tím trojmocným železem. Fento-Fentonová oxidace je potom výhodná v tom, že ještě Přidáme aplikaci UV záření a tím vlastně zvýšíme účinnost eliminace, oxidace těch léčiv. Při ozonizaci je organická látka oxidována molekulárním ozonem a hydroxilový radikál, který vzniká rozpadem ozonu, hydroxím radikálem. Ozon je však toxický a velice nestálý plyn, který se rád vrací do... Podoby kyslíku 2O2, a proto je jeho výroba na místě prakticky nemožná, teda nutná naopak, protože převoz v lahvích je nemožný. A vyrábí se v ozonizátorech tichým elektrickým výbojem z plynu, které obsahují kyslík, ať už je to tedy kyslík nebo vzduch. Ale tato metoda je právě velmi energeticky náročná. Určitou nevýhodou může být i to, že ozon bývá selektivní a například, jestliže máme v odpadní vodě ještě nějaké anorganické látky typu chloridy, sírany, tak je možné, že bude ozon přednostně reagovat s nimi. Zase pro zvýšení účinnosti e, ostraní léčiv z vody je možná kombinace s peroxidem vodíku nebo s UV zářením. Zde máme schrnuty výhody a nevýhody pokročilých oxidačních procesů. Výhodou je tedy rychlost procesu, že jsou vhodné pro všechny organické sloučeniny, včetně těch léčiv a produktů osobní péče. Také je výhodou to, že jsou bez produkce odpadů mimo tu fentonovou reakci, při které vzniká kál. Mezi nevýhody patří vysoké pořizovací i provozní náklady, pořizovací za různé UV lampy, ozonizátory, provozní právě ta elektrická energie. Další nevýhodou je, že při těchto procesech, když nejsou oxidovány ty látky zcela, mohou vznikat toxické sloučeniny a další související lapače radikálů, které mohou přednostně reagovat. A potom zase dochází k nedostatečným oxidacím všech těch léčiv. Určitou nevýhodou je také to, že tyto metody jsou poměrně složité a je potřeba mít nějakého pracovníka, který vůbec jako vybere správný druh těch pokročilých oxidačních procesů a vhodně ho nadimenzuje a určí. Vhodné koncentrace těch látek, aby docházelo k, tedy k úplným a správným reakcím. Tady na tom slajdu máme příklady eliminace léčiv pomocí různých metod pokročilých oxidačních procesů. Jsou to vybraná data ze dvou metastudií, které se právě zaměřovaly porovnáním různých druhů AOP procesů a zde jsou vybraná farmaka jeden, a jeden hormon a můžeme vidět, že tyto eliminace mohou dosahovat až 100% účinnosti, ale jsou zde i velké rozdíly a ty rozdíly jsou právě dány především na dávce činidla a době působení. Tedy je tam přímá úměra, čím více činidla a delší dobu působení, tím vyšší účinnost ale zase nám to samozřejmě zvyšuje náklady. Druhou větví těch technologií jsou potom adsorpční metody, především na aktivním uhlí. Adsorpce je proces, při kterém se látka, která má být z vody odstraněna, uvede do styku s aktivním uhlím, aby došlo k difundaci do vnitřní sféry pórů a jejímu přichycení k povrchu. Výhodou aktivního uhlí je, že dokáže na sebe absorbovat široké spektrum organických látek, včetně léčiv a produktů osobní péče. Je tak dobrý adsorbent, jelikož má velmi vysoký poměr povrchu ke svému objemu, protože má vhodnou strukturovitou, porovitou strukturu. Na obrázku je potom uvedeno granulované aktivní uhlí, práškové aktivní uhlí a potom peletky, Jasně, granulované aktivní uhlí slouží především do filtračních kolon, kdež toto práškové je vhodnější spíš na vsátkové testy. Aktivní uhlí může pocházet z široké škály surovin až už z černého hnědého uhlí, z pilin, z kořápek, kokosů. A z těho je vyrobeno, potom nám dává jeho strukturu a jeho vhodnost k adsorpci těch léčiv a právě e, při úpravě vody se používají e, uhlí e, aktivní uhlí vyrobená z černého uhlí, které mají vhodný, vhodné složení pórů, mají kolem 95 mikropórů. E, Mikropóry jsou tedy ty úplně nejjemnější, nejmenší póry, které nám jsou také nejdůležitější, protože právě na ty se naváží ty látky, ty léčiva. Dále jsou tam mezopory, makropory, ty nám však slouží spíše k transportu těch látek k těm mikropórům, aby se tam mohly navázat. Aktivní uhlí se vyrábí ve dvou procesech, karbonizace a aktivace. Při karbonizace vlastně bez přístupu vzduchu se spálí veškeré organické látky, aby zůstal ten uhlík, který se v druhé fázi v aktivaci přemění tak, aby měl tu pórovitou strukturu. To už potom je při vyšších teplotách kolem 1000C. Důležité je, že aby jsme si aktivní uhlí prodloužili jeho životnost, tak je nejlepší snížit koncentrace nerozpuštěných látek z té vody, kterou potom přivádíme na ty filtry nebo k tomu uhlí na minimum. V čistinách odpadních vod je to možné docílit například membránovými procesy. Schopnost adsorpce aktivního uhlí postupem času klesá, jak se nám na něm navazují ty Látky organické, až vlastně se zaplní ty struktury a je nutné potom aktivní uhlí buď vyměnit, anebo ho aspoň reaktivovat a nahradit tímto reaktivovaným uhlím. Výhodou je, že surční vlastnosti reaktivovaného aktivního uhlí jsou vysoké a cena je výrazně nižší než pořízení nového aktivního uhlí. Při regeneraci se zase opětovným zahříváním na vysoké teploty spálí ty nasorbované organické látky a dojde ještě k doplnění případného úbytku aktivního uhlí a vrácení zpět do kolon. Na tomto slajdu máme zase uvedeny průměrné účinnosti adsorbce vybraných léčiv na... Granulované aktivní uhlí jsou to výsledky z ročního provozu, který zajišťoval výzkumný ústav vodohospodářský s firmou Envipur. Bylo to na jedné konkrétní čistírně odpadních vod ve středočeském kraji, která byla pro 6 000 ekvivalentních obyvatel. A v čistírně odpadních vod byly nainstalovány za tu technologickou linku tři kolony aktivního uhlí, sériově, tedy že každý měl svůj vlastní přítok, každá kolona. A tady máme tedy uvedený e, průměr těch toho ročního provozu. Je zajímavé, že zrovna kolona C e, je to reaktivované uhlí a je vidět, že opravdu i to reaktivované uhlí dosahuje srovnatelných hodnot jako ty zcela nová aktivní uhlí. Také na tomto slajdu vidět, že například antibiotika, jako je nebo klaritromicin, dosahovaly nižších účinností, nebo například látka gabapentin, což je lék proti epilepsii. Takže vždy záleží i na té látce, jak bude dobře sorbována. Pro dosažení ještě účinnějšího odstranění těch farmak či, pro, či produktů jejich rozkladů z vod je vhodná kombinace dvou či více procesů. Nadějně se jeví kombinace pokročilých oxidačních procesů a adsorbce na aktivním uhlí. Můžeme využít buď první ty pokročilé oxidační procesy, následné adsorbcí, anebo naopak ve, ve výzkumech se vlastně objevují obě tyto varianty ale výhoda toho, když máme první ty pokročilé oxidační procesy navázané a navazuje na ně ta adsorpce je, že právě ta, to aktivní uhlí může zachytit ty produkty vznikajících při oxidaci, ty neúplné produkty. Mnoho léčiv je po kombinaci těchto dvou procesů podmezí stanovitelnosti, ale i tady existují určité látky, které ani takto zcela nemůžeme z vody vyčistit například právě gabapentin. Já děkuji za pozornost a děkuji kolegům, kteří se podíleli na přípravě této práce. Taky moc děkuji za prezentaci a samozřejmě jsou tady na vás dotazy a jich poměrně hodně. Lze říci, které pokročilé oxidační procesy jsou v rámci čistíren odpadních vod v České republice používány nejčastěji? Tak já osobně nevím asi o žádné čistírně, která by uh, používala ty pokročilé oxidační procesy jako reálně v provozu. Jsou spíše to uh, procesy, které jsou, které jsou zkoumány Mají jako vědci a ještě do provozu nedošli. A to z důvodu toho, že čistiny odpadních vod nemají žádné limity na vypouštění léčiv a farmak, takže je to, jsou to vysoké náklady, vlastně nemusí to plnit, takže, takže se to ještě ne, jakoby nevyužívá v praxi. Ale pokročilé oxidační procesy jsou spíš v úpravnách vod, třeba jsou využívány ta ozonizace, protože právě jsou i, mají i ten dezinfekční účinek. Druhá otázka. Mohou při špatně optimalizovaném uh, oxidačním procesu vznikat trihalogen metany. Tak určitě to nelze vyloučit, ale tak, takhle podrobně nevím. <laughs> tak já, jestli můžu doplnit, tak, tak třeba uh, při úpravě pitné vody to takto funguje, mm. že když vlastně je v té vodě nějaká neodstraněná organika, a dochází tam k tomu oxidačnímu procesu, tak vlastně ty trihalogeny metany se objevovat určitě mohou. Máme tam ještě další otázku. Co se stane s aktivním uhlím, které se nereaktivuje? Jak se skladuje nebo jak se odstraňuje? Toto aktivní uhlí je vlastně bráno jako nebezpečný odpad, protože obsahuje ty farmaka na sobě navázána, takže spálit... No. Tak, ještě jedna otázka, na jakých vlastnostech aktivního uhlí závisí jeho účinnost ve směru ke konkrétnímu polutantu? Jaké, jaké, vlastnosti jsou zásadní? ono je to složité, taky jsem se tím zabývala a vlastně se ukázalo, že složité je, že zásadní je jak ten druh aktivního uhlí, tak ten vlastní polutant a a ta matrice, protože čím je složitější, čím je tam víc těch Farmak, tak ty vlastně soupeří mezi sebou, některé se může navázat na úkor druhého. Takže to je opravdu hrozně širok, vlastně široká problematika a potřebovala by při každé látce vlastně, laboratorní analýzy a podrobné zkoumání. Je to hrozně, hrozně složitá, komplikovaná otázka. Máte štěstí, máte hodně otázek. To mám rada. A protože máme ještě čas, tak já teda tu jednu ještě položím. Zaměřili jste se v rámci pokročilých oxidačních procesů i na využití fotokatalýzy, jakož energeticky výhodnou metodu pro odstraňování léčiv z odpadních vod? Co uh, uh -huh. Také jsme se tím zabývali, ale těmi pokročilými oxidačními procesy se zabývají hlavně naši kolegové z Ostravské univerzity, pan Mikeska, který jako VUV jako takové dělá spíš tu adsorpci. Takže to bych možná spíš odkázala na něho. No.